Jde to? Já nevím, jestli to je. Jo, Já se mi do toho moc takhle po ránu. No po ránu, no, dobrý den, tak jsme zase tady. No, Tak, tady můj přítel když si slíbil, že si na ksicht namatle Nutellu. no, slíbil jsem to s určitýma kamošema a vypadá to, že to zbylo na mě, tedy toho pomocníka. Který... Já jsem se dobrovolně přidal. Jo, přidal si. Zkrátka, už mě ráno trošku nasral. Po ránu vypadal jsem jak postraný od toho. Jsem sladké probuzení, to bylo. No úplně sladké, no, je to takové. Říkčí, vidíte? No. Je trošku jak sladčka, když jsem na včera. No. Po jogurtu. Normálně si to vezmete, jo, asi takovouhle hrst. A pak si večer to máš na to ráno, vole. To máš na to ráno, nečekal to. Ne, jo, počkej. Tak, tady si naberím. Nečekal to. Tak, a zahrajeme si na indiány. Jsi jak Vinetu, vole. Ale do bitvy, pičo. Vůbec znovu? No. Nebo si můžete ještě takhle nabrat a zahrát si na marfličku. No je to ještě tuhý, musíte zabrat, že to úplně ty tváře. Co lepší? Je to lepší? To taky. Nemáš tam knírek. Už tam máš knírek. Já Marcel generál. Takhle vypadá nedospalý člověk, jo. Krví pod očima. Včera se za celou noc pařil. Ty nigr. Takhle vypadám teďka jako tvoje kakajíčko. No to kakao, co jsem připálil. Takhle to lepí, dívej. Měl si brátku, abych vypadal líp. Vypadám líp s brátkou? Jo? No neseš mě prosím kartáček na zemi. Donesu ti kartáček na zemi. Takový ten druhý, no to je jedno. Jaký druhý? Tam jsou dva. Ale rychle. No jo. Dívalcí se mi to ní. Tak se nevytřít, co? Jo, to je přesně to, co jsem chtěl. Takže já si vždycky každý ráno, protože je to zdravý na zolky, vždycky takhle vymáchám tady ten kartáček. Úplně drasticky. Tak jsem zvědavej. Dobrou chuť. Teď nechutný, jo, fakt nechutný. A jak už končí zuby, jo. A pak s tím začnu ližat kundy, jo. Co se mi vracet? No je to celá čokoládu, jak už je to na zuby. No. Ne, obočí ne. Jo, obočí taky. Tak si to rovnou hodíme na celý ksicht, ne? Jo, ten dobrý nápolej. Jo. Takhle si holky vždycky dělají obočí. Rtěnku, Si to vezmou, tak. Mám krásný obočí? No tak bude. Tak. Není špatná, myslel jsem, že bude horší. Slyší mi to? Ano, broučku, úplně tě zbasňuju. Máš jenom nose, a to jsem nechtěl spát. Tak si šňupnem čakaku. To už je pak humus. A teď si představte, že to jsou houna. Ještě na celý továř dětce, jo. Takhle vypadá můj kartáček teď. To nabrane jako jo, bych si s tím mohl ještě vyhodnit, že? Takový čoko dobrý gang. Já myslím, že to stačilo, protože diváci už dávno zvrací u obrazovek. No já taky pomalu zvracím. Takže na to se končíme. To vypni to dotykám displeje, já. Dotykám to máš čistou, no. Je jenom dotyk.